Co všechno v dnešním díle uvidíte? Hany? No? Řekni čus. Říkám čau! Hany? Čau! Hany? Čus. On má asi zase mute. Vůbec. Hany? Já nemám mute, ty bastarde. Hany? Jdeš dolů. Když mi jde, akorát rozbíjíš brnění. No, že, hlavně, že mě slyší, co? Čau, teď je tady Kemicha a Leny. Nazdar, zdarec. A vítáme vás u 27. Jo, 7. dílu naší survival série, klasického survivalu, a co dnešní díle budeme dělat, tak... Leny, řekneš to? Ukážeme vám pár změn, co tu proběhlo, ale to jsou také menší detaily, a v dnešním díle půjdeme stavět pilu. Jo, jak to, že se poznáš z názvu, tak jo. Včera se pouštím stopky, dneska máme čtvrtek 29. září, čtvrt na 6 odpoledne nebo na večer, tak stopky běží a čím začneme? Vím, ale pak bychom mohli někdy ty banery to zase dodělat a jo. Dát to na mlejn. Tak pojď tak ukázat tady nejdřív u hradu. Jo. Čili tohle jsme dělali dneska, jsme začali natáčet, tady Lenny udělal tu blezítku a tady na druhé straně tuhle zítku. Trošku jsme to tamhle zarunali, tamhle vidíte, že to ještě není úplně zarostlý. A potom tamhle vidíte, že je dokončený už lane. To dělal hlavně Lenny včera večer, když jsme dotočili, tak já jsem se šel na večeře, ale dnes tady mezi tím takhle postavil main. A dneska se kolem toho dodělá zítku, dneska má nějakou náladu na zítky. Až vodopád. Čili ty zítky jsou ze dneška, mají nedokončený ze včerejška. Jo. No a ještě dneska tady takhle dělá žebřík. Ještě tu můžete vidět bordel. Já to však ukážu potom. Tady je žebřík, takhle vypadá tohle patro. A takhle vypadá poslední patro, víš, už to nejde. Tady vlastně je vrtule už. A tady máš ten bordel, au. To je tohle. Jo. Tuhle toho je. Ale schody ty se budou hodit. Dřevěný. Třeba. A co tam dnes... Jo, to už si říkal. Co dneska máme dělat, tak se zase skočíme vyspat, ne? Já jsem tady. Kde? Kde? Pojď do plína. Pojď do plína. Jo, tady len ještě včera, to všechno dělal včera, udělal balkon, jak je to podobně jako nahoře na tom baráku. No a tady, když zavřeme a půjdeme takhle do kolečka, tak tu prostě také ohraničení té hlíny, aby to jakože se ne sesypalo ta hlína a tak to je prostě dáme tak. To taky udělal dneska tady tu zítku celou dokola. A mohl bych to aj udělat pod svým tom kopci nějak. Tu chceš celý kopec takhle z koblu? Ne z klobu, jakože třeba by to bylo o tady, takhle. A prostě aby to... nějak, no, to ještě vymyslím. Dobře. Zkoušíš 360-ku? Ne, já jsem zvyklý z CS-ka. Jo. Ale možná dneska dám první video z CS-ka. Jo? Chceš vás natáčet? Ne, já jsem... to je taky... záznam, jak jsem hrál. To se ti tam nome přímo to. A prostě tam jsem jeden kill a měl bych fajný ace. 5 killů po sobě jsem mohl mít. Jo? Mm-hmm. Z toho? Já jsem měl 4, jeden chlapek, typek mi ho vyžral toho posledního. Jo? To zamrzí, no, takže... No, takže můžeme. Uh-huh. A ještě jedna změna, to není tak podstatná. Ale tu jsme tež dlouho nebyli. Kovárna.
Je to už je docela dlouho, co jsme to stavili, co? No a tu bychom mohli začít vypalovat, ale někdy. Já jsem chtěl automatickou vypalovat, no to je jedno. Potom ještě změna to, že jsme dělali teďka těsně před natáčením. Vlastně potom jsme si šli sednout do minecartu, jaj. A tady, že jsme trošku zvětšili platformu, a já jsem tam nezacpal lávu, co tam tekla. A schoval jsem si na to přepálil cobblestone, aby to nebylo moc vidět, takže ani není vidět, už to ta láva tekla. Myslím, že můžeme začít, takže já si to tu dám. Tak, takže a... jak začneme? No tak určitě tam je cobblestone nové zdi, tak počkej. Tam... Místo na ty ohradky na to dřevo, takže no. Zhruba někde... Počkej, tam je jedna tak a jedna tak, takže já bych to dal... Takhle? Teďka kolik? Teďkom to je... Ne, počkej, to je moc vysoké. Co myslíš? Tak a nebo je o jedno patro, víš? Takhle, to byla jenom taková podezdívka. A to udělám tak. Teďka co, tak... kolik? Teďkom... Kolik to tak může jsem třeba být. Nějak... Tady. To je moc, počkej. Takhle? Já teďkom dělám to takovou... Zapomeň tam ještě ta díra, takže aby nám to vyšlo. Však já dělám teďkom tu díru. Aha. Tak to bych udělal takhle, to stačí. No. Tak. Pak tam je... Pak tam jsou... Dveře. Ty mohly být teoreticky takhle. Tak. Víš co? Podívej, co ti sem dám. Mhm. A pak to je... Kolik to tak může být? Co? Jirško. Jo. Kolik... No tu... Ty spíš bych dal jako normálně. Tu bych... Tam jsou také staré dveře jako do stodoly, takže... A tu bych dal do toho. Jak to může být, myslíš, široké? Ta podezdívka, až začne barák? No. Takhle víc teď, co jsi tam chtěl na to dávat. Takže já to propoji tady. A kolik, takhle? Takhle? Tak, a teďkom. Já bych to udělal takhle, to tohle vypadá špatně. Já bych to tu udělal takhle, a tu to je tak. Tam to už tak půjdu udělat na druhé straně, jo? Ne, tam to je jinak, kapeš? Tu je takhle to vyvíše. Takhle kolem dveří. Ne, tady je vlastně ta díra. Chody jsou tak, takže já bych to udělal aspoň ještě o dvě. Dva řadky, tak. Tak, dobré. Tu je nějaká dřevěná ta, schody jsou tu. Schody jsou takhle ze začátku, počkej, jak já jdu rovnou vytyčit. Schody, ty jich dál tady takhle. Potom takhle, ne? Ne. Tak jak? Schody jsou tu. Ale nevím, jestli to má být o dva bloky výš, nebo o jeden. Já nevím, kde tam máš puštěný ten obrázek. To bude určitě takhle. To vypadá jakoby dva bloky, takže já to budu dát, dám tak. Tak. No. Tak, a teďko... Tu jsou schody takhle. Ne, počkej. Oni jsou až tady. Takhle. Já to ještě tak doplním. Tak. Takhle. Teďko... Je tady nahoru taková malá nějaká zahrádka. Tu jsou takhle schody. Tak, je
takhle z to. Třeba. Co tam zaděláváš? Tak já si tady pamatuju, jak to tam je. Počkej, mám sekeru. Pozor. Co to je, to jsou dveře? Jo. Je tam tu, tu bude střížka. Takhle. Toto vystužím s koblem. A tady jsou... No sakra, to je moc malé. Ten by... Rozkopeš to dřevo tady? Jo. No, dřevo je rozkopaný. Tu nic bych nedával, tu kašlu. A prostě teď... Tu, by, tu bude plotek, tu budou to. A teďko... Tady by měly být zase dveře, ne? Ne. Posuneš to? Co, schody? Tam to rozkopej. Předpokládám, že i ty dveře? No. A tady vždycky ještě dál to případně tohle, tak? Tak. A takhle, ne? Co má no. Dopředu? Vyplnit tady to celý? Jo. Čekej. Dobré. Tak. Na druhé straně taky takovýho soupy. Jo. Kolik to máš vysoký? 4. 1, 2, 3, 4. Tady to samý. 2, 3, tak. Počkej. Ne, tam je silk touch. Co? Je tady mi silk touch, tak bys to rozkopal celé, chápeš? Ne, to se kopal akorát vertikálně, že jsem tam kopal ten jeden blok, tak. Hm? Proč by měli spadnout i pod tím? Co? My jsme to blbě... Co má být tady? Tady, tady to rozkopat? Jo. I ty soupy. Jo. Tak. Tak a za chvilku mi sekirka odejde. Po celý 40. Ale chvilka ještě bude pršet. Chce vám dát sklo? Ty jo. Díry? Chvilka ještě prostě když nám to tady zapálí barák. Ten bask. To se vyplnit sklem tady ty díry. To je vlastně dvoupatrový na tom obrázku, co? No. Tak, dobré. A co bude tady v té díře? Tady vždycky, no. Já nevím, co je nějaká... Komorka. Komora. Takže myslím, že Arko byl ještě tady takhle k těm schodům. A takhle ne. Takhle.
Tak. A zničíš to tu? Tak. Co ty? Co ničíš? Znič to. Tak, já bych tam dal. Tak. Jako by tam předtím nebylo. Teď je stále střechu? Střecha, no, a to je teďkom... Počkej, jim tam nahodou dvoupatrový na tom obrázku. To, jak to může být dvojpatrový, tam je až to přízemí a pak je až barák. Tam je jenom půda, jakoby nahoře. A tu budeme dělat přístup? Nedělej to, točíte. Tak to řeknu, ne. Tak. Tak. Nebudeme dělat přesah? O jeden? Tak, teďka. No. Jo, díky. Mě to připomíná ten náš první baráček, ten má vlastně podobný design. Jak ti tak připomíná? Oni. No. Jak ti tak připomíná ten náš první baráček? Si já tady doba, už to jsme dostáhli. Tak. Hotová. Střecha hotová. Co dáme tady do toho čela? Kobo? Tam dej skla. Jo. Tak. A to tam je na druhou stranu, ne? Jo. Ale to sklo tu. Tak. Tak. Skopeš to tu? Co? A nebo už nemusíš. To jsem tam chtěl jít dokraftit dveře, no to je jedno. Tak, ať se na to líp chodí. Aha. Takže to prodloužím až tak. Dobře. Dobře, chceš tady to ještě obok posunout ten pod? Ať to není takhle přesně naproti tomu schodu. Tady to by se tam skopalo. A ještě jeden řádek by se tam předělal. Tak. No. To je to takhle lepší, ne? To je takový prostor. Nevím, jo. A tady to už může být skladiště. Skladiště toho dřeva. Teoreticky, no, jo. A v tom případě, tady, tady, tohle nebude. Jasně. Takhle. Tak. Tak. No tak. Ježišmarja. Jo, já mám sekirku. Tak, jak jako tam vystřelá, že tady tam za chvilku prskne. 37. Tak. Tak, no. Jo. Takhle, a ty... Tady potom na ty dřeva přijdou torčky. Tady mu dát sklo? No, můžeš. Ale torčky by to chtělo. Jo. Tak já mám 100, já vycraftím. Ty máš uhlí? Jo. Ty sebou všechno taháš. Uhlí, diamanty. Dá jsem prostě někam ten krafták? Třeba dovnitř nebo někam prostě.
taky? Dej ho ven, tam se tak pracujem, takže... Kam třeba? Tady ho dal třeba sem. To se ti bude hodit. Takže určitě přijou dveře sem nahoru a obráceně. Takhle, dobré. Ještě možná to, no to je jedno. Takhle, hop. Ha? Lani? No? Takže ještě prostě jednu točku tady na ten rohovej. Tady tak na ten rohovej kobo. Ať to máme, když... Já jsem zrovna nemyslel. No. A kde ten? Jo, já ho mám. Co? Co kde? Ty jsi to dodělal. Počkej, tady je zhruba prostředek. Tak tam dáme cobblestone. Je to nejřáb? No. Tak a teďka... Pojď do strany, ne ještě? Máš kobl? Já už ne. Jo, mám půl staku a chytej. Jeden stak, druhý stak a půl. Chceš ještě ty schody, kobl? Tady. Nemusíš. Ha, a jde nám to pěkně, máme natočené to pro 21 minut. My jsme to dneska stihli. Nic tam zatím udělat cestu. Tady bude most. A ne, nemáš prostě nějakou hlínu? No co? Hlínu jestli nemáš. Že co? Hlínu. Ne. Kde bych ji zebral? Tak musel jsem si všechno neuklidil. Tak ještě to je jedno, jak já tam zatím tu cestu udělám takhle. Až tak. Chceš dva ploty? Co? Chceš dva ploty? Ne. To je jedno. Máš tam, že tak potom druhou toho sloupu, jo? Zrovna zarostl. Dobrý, no. Tak. Jo. No, tady ta okočka, takhle, no.
Alina? Ne? Jsi jde na kopu. Tak. To zaroste. To ne. Tyhle bloky ne. Dám tam jiný. Dám tam tyhle. Já jim zase. Díky. Vykraftíš železné fence? Myslíš, že vím, jak se to dělá? Mříže. Myslíš, že vím, jak se dělá? A myslíš, že mám železo? Máme toho dost. Nic, tak já jdu domů. Od most si dodělám potom. Na ten most teďka nešahaj, jo? Ještě nevíš, jak to bude vypadat. Tak. Doufám, že to nějaký železo je. Jo, 32. Bude stačit. Teďka jak ono se to kraftí? Takhle? A tři jo? Uprostřed a tři dole. Počkej. Dva spodní řádky akorát jsem vyplnil železem a to stačí. No však říkám tři uprostřed a tři dole. No tak, a kolik jich chceš? 16 stačí? Asi jo. No, já jich prostě to vycraftím víc. Něco typu stavku. No, ještě nejdu vše, ještě nejdu. Tak. Dřevo potřebuju. To mám dost taky neopracovanýho, takže... Tak. Oooo... 48, no, musí to stačit. Čím máš tak potom u sebe ten krafták, jo? Já potřebuji zaklens. Pane. Ty už tak potom u sebe máš krafták, ne? Jo, někde tu je. No, ty máš jako spoza těch stromů, ta piva vypadá celkem dobře. Tak, jsem tady, kde seš? Kde seš? Tak se pojď pro ty mříže. A tu máš ještě dřevo. Stačí? Jo. Kobl. Můžu stát nějaký kobl? Čekej, já se podívám. Ale tam něco vidím. Tři. Já to jenom dostavím, jo? Jasně. Tady to skopu a hned ti řeknu. A? Počkej, tam nejsem. No, jak tak chceš, jo, tady. Jo, to bude stačit, díky. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Tři. Potřebuji o jeden blok rozšířit. Co? Nejsi se potom dá hlína.
Blbost. Tady. Potřebuji dát. Mi pak doneseš dva kobly. Přinesu ti klidně půl staku. Tři, čtyři. A kdy pak seš, jdu ti vrátit ten kobl. Chtej? Díky. Já bych zvládl. Máš prosím ti jeden cover block? Ještě? Jeden cover block bude stačit. Nemám cover block, nebo co to meleš? Cobble, prostě jeden cobble. Nemám. Co ti dává půl staku? Nebo ty jsi říkal cover block. Na, tam máš. Jo, díky. Tak. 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 Takhle to bude, hold tady bod nebude. Ale bude trošku jinak, tak? Tak, reaguj. Takhle. Jo, dobře, takhle se rozšíří. Tak. Dobře, ještě tohle to jenom zrušit. Tak, tak. Ačkáte, to jsem ještě bude hodit. Tak. Dva. Jedna. Dva. Jedna. Dva. Dva, to. Kouču nějak nahoru. Tak. Tak. No, ta jedna kašula to. Na jak dlouho to ještě až tak vidíš tu stavbu? Co? Nevím. Já si zkus typnout. Půl, tři čtvrtě hodinky. Míň. 20 minut? Já už tu dělám poslední detaily, takže... Já už taky. Já jenom, že máme teď už natočeno lehká 32 minut podle stopek, takže... Jestli to stihnem nebo ne. Tím si stihnem to? Proč si formutuješ mikra? Já si ho nemotuju. Ne, že to tam úplně stichne a nic se neslyším. Tak to nevím teda. Já to mám úplně furt puštěný. Jo, co jsem... K čemu jsem chtěl ty trapdory? Já už vím. Nevím. Možná koukajíce? Ne. No to potom. Tak. Tak aspoň řekni, co jsi to chtěl. Oh, fuck. Nic to ti nevychází? Bude problém. S čím? No tak já to postavím tady. Mě nemůžeš půjčit 8 trapdorů, co? Počkej, něco stavím teď. Osobně jich bude stačit. Co stavím? No však jo. Tak já čekám. Díky. Tak jo. Hop. Jedna strana. Tak.
Druhá strana už tě jdu vrátit. Zbylo mých 56. Tady pak se štáme. Chytáš trapdory? No to je jedno si je nech už. Tak tě vrátím, jsou přece jenom tvoje. Bože. Tak. Tady, dobrý. Co tady je to? Už to zarostlo? A, to zarůstá. Tak, ještě jeden a mám to. Dobrý, to je pěkný. Zrovna, co na to potom řekneš. Kolik ještě zbylo těch torček? Máš ještě nějaký? Jo, počkáš. Já si chci jo? Taky dostavit to svoje. Můžu taky udělat, že tady to roste takhle. Tak. Dobrá. Když bys chtěl opracovaný dřevo, tak řekni, já ještě mám. Já mám. Špatně vůbec. Jo, to mám udělat uprostřed, přesně. Stavíš loď? Jo. Pěkná loď. A co to je za loď? Motorový čůn nebo plachetnice? Co? Co to je za čůn? Motorovej nebo plachetnice? Nevím. Prostě loď. Dobře, no. Na dřevo. Máš dřevo? Říkám na dřevo. Že to je. Když se půlka přeruší, tak jak si můžu jenom domýšlet. No tak ty se potom ptá. My se mi diví, že nevím co chceš. To vypadá pěkně. Vypadá hodně pěkně. Hop. Tak. Když to tak přemýšlím, já bych to mohl udělat ze slebu, ať šetřím místem. Tady to budeš celý překopávat? Ne, jako tu loď, jenom ten jako podlahu. Já to. Já mám kravče vlastně. Už je děláš a prostě ti torče? Vidíš to zase si nepřipravený normálně člověče. Díky. Já nepřipravený? No. Napadlo, že, mě totiž napadlo, že budu stát takovýhle most pěkný. Ten stejný, co máme u spawnu. No úplně stejný není. Protože ty, no ne, úplně stejný. Akorát, že to podobný. Není glowstone. Glowstone to není. Podobný je. Tam je stonebrick, tady je dřevo s koblem. No ale pořád stejný design. Jako no vy. Co? Vymyslel jsem si ho tak, protože ho nemohl použít víckrát. Náš most lásky. No ne. Proč? To víš, že se tak jmenuje na tom spawnu? Já vám něco nevystačilo. Tak. Tak. Te. Ale to je blízko to, ne? Teď doufám, že to konečně zaroste tohleto. Když mě toče přesně akorát. No to je to vypadá blbě, to ne. Tak. Že jsem teoreticky.
to vypadá dobře. Dokonce i nástupní stajíci. Pěkně ledy. Káš? Au, co děláš? Já potřebuju... Co potřebuješ? Sakra. Tak. No, no to mají pod palubí. Dobře, ty. Teď chceš nám dát schody? Bože. Co se jednoducho kope? Asi dřevo. Když máš sekirku, tak jo. To za mnou? Proč mi to tam ničíš? Teď ti to nevycházelo. Vycházelo. Nevycházelo. Hej. No, a teď se jako jak chceš dostat. Já to nechci mít ze schodu, chápeš to? Proč ne? Já to chci mít jenom tak. Nebo si to udělej jak chceš, no. A tě v tom nechám. Tak. Au, co děláš? No vidíš, nevychází ti to. Jsi si nahoru? Kolik tam to ještě nemáš dostavený. No jako to je moje loď, takže... Dobře, tak. Máme 40 minut, tak říkal, že je to chci stihnout. No, to dělej si ty schody, jak je tu chceš, dělej. Počkej, tak. Co se asi zničil? No, polož tam ten schod, bo ty na tom přemýšlíš, jak by to byla maturita. No, ne, další. To už mám za sebou. Co si je... Tak. Vidíš to? Proto jsem tady chtěl ten slep. Ne, prostě. No, dobré, dej si tam slep. No, slep je tu. A jak chceš vyle... No, dej tu schody na to. Mhm. Schod, ne slep. Ty jsi to chtěl mít ze schodu. Co říká to tím? Čekaj. Skrlo. Jak na to? Tak. Tvé. Krát se ještě přecvaknu. Někam. Tak. Tak. Čemu, proč tu dáváš blok to, aby jsi skákal na to? No předtím se taky musel skákat. No, ale ty jsi říkal, že to chceš udělat ze schodu, tak já chci vidět, jak to zrobíš. No, to si za tebe vycházel, nevychází to, no. No, vidíš to. Tak. Vychází. Já se můžu zbavit, tak. Ne? Máš vlnu? Tak, to už tady zaroste. Už můžu tu cestu já prohlásit za lepovo. Má vlnu. Pěkný. Tak. Právě ten, ty mě tady překážíš, kámo. Víš? Tak. Au. Zabíš. Překážel. Já nevím, jsme dlouho nebyli v Branchmineu, půjdeme příštím dívat do Branchmineu. Ale
to stačí, ne? Už ta plachta. Jako myslím na dílku. Tak, no, pár dobře. Tak, já si myslím, že asi projekt pro vám můžeme prohlásit za hotovej, ne? No. Tak, já nevím, je tady nějaký vyšší místo? Hora, počkej. Na tu horu a pojďte tady celkově, jak to vypadá. Děláš? Šmej, už jsem tam skoro byl nahoře. No ty sám už byl. Skoro. Tak. Ty jsi zase zapomněl tu cestu, když jsi tam lezl. Bože. Tu. Jsem tu. No. No. Podle mě se nám to docela povedlo, co myslíš? Jo, tam ještě píla vzadu. Mhm. Jo. No, pěkný. Tak já si myslím, že to tady rovnou asi ukončíme, ne? Tě takhle vidět naše dílo pěkně. Nebo to ještě ukončí někde jinde? Já si myslím, že stejně to nejvíc dobí ten můj most. Tak jo, můžeme ukončit? Ale to vypadá divně. S tím mostem tak blízko, to vypadá vogo, jak by to bylo tunel z no mé cestička z baráku. No a proč by ne? Proč by nemohla? Nejvíc to zdobí ta loď a ta pila, nic víc. Ale. Prosím tě. Au. Hej, tak to jsme se neujednali, ty šmejde. Hej, ty jsi mi zebral. Já jsem ti nic nezebral. Já jsem si chtěl zebrat tu vodu zpátky, bo jsem ti ji položil. A ty jsi mi ještě vzal. Já se ti nic nezebral. Ej, o, já jsem položil vodu. A ty tež zároveň, a pak jsi mi ji zebral hned. Takže jsem se jenom potřeboval uhasit. Bo jsem, a já jsem ti ji dal taky pod tebe, chápeš? To jsem neviděl. O, dobré. Tak jo, tak jak mi to tady prášek ukončíme, au. Děkuji za skrytí, doufám, jestli nám video líbilo, pokud nás zapomeňte ohodnotit, rádi se vašeho dnes se ji přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau. Hany? No? Řekni čus. Říkám čau. Hany. Čau. Hany. Čus. On má zase muté. Vůbec. Jo. Hany. Já nemám muté, ty bastarde. Hany. Jdeš dolů. Když nejde, já akorát rozbíjíš brnění. No, že, hlavně, že mě slyší, co? Tak řekni už sakra čau, ať to můžeme ukončit. Říkám čau. No, konečně. Tak čus. Děláš si srandu? Děláš si srandu? Au. Začí.